Bezva. Tady je broka, vole. Nechci. A tady je ten clown do piče, kde je? Tady je, vole. Tada. Někde čukne. On bude za to brankou, vole. Takže až to spustíme, tak po nás půjde, to je na piči, ještě nespoští. Prvně toho jockeyho musíme zabít. Tady je. Dobr. Můžeme jít? Pojď sem. Ready? Jo, ja, pojď. Počkej, akorát je náběh. Ten clown vyjebane. Au, piče. Ahoj. Dobre, dobre. Já si to otvírat. Dobre, dobre, dobre. Sar na něj, nech tam umřít. Bašuj. Co je, běžím s katanou dopředu, vole. Bacha, boomer, oh my god. Nebyl, vole. Oh, Hunter, help. A někde sekat potřeba, ty stojíš, vole. Sorry. A nevím, dovnitř, vole. Mám to, že tady byla ta víčka, pičo, přímo v cestě. Dělej. Čest, děti. Tak tam chcipnou. Vyhluj se. Oh shit. Oh, nejvíc do tanka, piče. Já jsem byl včera v to, ne, v nemocnici. A na tom rehabilitačním. A ten doktor na mě, vole, že ještě tak 3 měsíce, ať nešlapu na tu nohu, pičo, plnou váhou, vole. Takže ještě tak 3 měsíce nebudu chodit, vole. Já že jen co budu moct, takže už půjdu do práce nebo tak. A ty pek 3 měsíce na to šlapejte, vole. Kurva, kope. Tady někde byla ta zkratka, jo, tady jo. Co to je, hej? Oh my god, pojď sem. Co za to vysrat. Ani už nevidím, vole. Já tož ne, potřeba mám piču baterku, vole. A já jsem měl ten smoker, jak prasko, tak byla všude ta mlha, vole. Už jdeš přes to? Se ani nekrčíš, ty prostě furt jenom chodíš, vole. Ne, už jsme tady. Motorovka. Jako jsi zebral. Nechal jsi tam katanu. Jsem vole. Volí z motorov. Tak pojď do první řady, vole. A u mě ne, vole. Už jdu. Piče. Ani nevidím, že bych se healoval. Já jsem jenom stál, vole. Oh my god. Není jít prvního, nebo tě zuřežu. Bacha tam dole. Ty jsi špičák.
Něco mě má, vole. Coach. Teda Charger, Coach tě zachránil. Omega, zrovna jsem tady skočil, když ten piča vybuchl, vole. Kdy se tady jde tudy, vole, jdeme. Pacha! Dobrý. Slyším bičku. Dobrý. Piče bacha, je tady. Přímo tak retardovaně, vole, uprostřed. To by se dalo obejít, ne? Bez baterky. Oh shit, tak nedal. Nečum na ní. Čum, tady padá! Hej, tak zkusu střelit a utíkej do piče a rozřežu tou materovkou. Ačkej. Pacha, Charger, vzrej! Čo? Oh, bacha, boomer! Bacha. Ta je... Oh my god, nein. Co mě chytlo, help! Já jenom, už někdo zvedá. Jo. Čík, já se healnu. Hle, pojď. To f*** na kladěku tady. Aha. Spitter. Jak ho tam vzal, vole. Neseš, pojď. Vy ta roče tady dává nejvíc kombanku, vole. Úplně salto tady skáče. Jdeš? Jo, jď to. Jedem. Pojď, už se otevřelo, jdeme. Tohle to je úplně na piču, jak tady běháš, kurva. Když to byc tam úplně lítaj, vole, jak je ta horská tráva úplně smahne. Oh my god, co mi to chytlo, vole. Jockey. Čum na to, ti byti jsou úplně tam mimo. Projdi to hodem. Vzpomněte, jak mě tady jedno nabral Charger, jsem to pak musel běžet znova. On mě piču shodil na zem. Bacha. Ni to. Bot tam umřel, vole. Tank. Ne, Charger. Dva. Au. Čekaj, čekaj. Dáme, vole, ser na to. Čekaj. Zase ten plagát. Inside now.
Já nemůžu ani sprayovat, protože prostě retardované mody, vole. Zkus něco nasprayovat, to neuvidíš, vole. Straň ho, zavři mu. Já jsem taky posledně běžel a byl tam tank, vole, na té horské dráze. Píče, co to? A deal with it, vole. To neuděláš nic, že? To nedáš nic. Uhnout nic, jo. Ty praštěl a ty jsi uletěl úplně někde mimo. A jak jsem úplně uletěl, tak mě to pes chodilo a mimo, jako na země to položilo. Že? Jak jsem píče uletěl úplně pryč. Tak to neuděláš nic. Ty po lékárničky. Tam byly dvě na zemi, vzal jsi z jednu? Jo, jo. Teďko mi hilnu. Ten Deadpool se aspoň hybe, když se healuje, vole. Tady je ten clown vyjebane, pičo. A mě. No to je nejlepší, jak se tady na tebe, na tom, na začátku nahrnou, vole, ty ten prostříš přes ty dveře. Dobrý, jdeme, vole. Pičo, jich to ještě. Ne, mě to spadlo. Oh my god. Ne, mám úplně černou obrazovku. Ne. Za to můžou ty, vole. Píče, ty vymrdaný ty. Workshopy, píče. Tu počkám na spavnu na tebe. Teď se bez tak připojím P za někoho jiného, nebudu mít svůj. Ne. Tady stojí s těma rozpaženýma rukama, piče. What the fuck, kde to dává tu zbraň, vole? Jdeš za toho, vole. Jdeš za kouče. Budeš to s těma žlutýma vlasama. Co to tady kurva dělá? Já jsem se připojil a neměl jsem načetli ty skiny úplně žádný, vole. Tam byly to ty klasické základní postavy. Tam co, to nechci, vole. A nechci být tady ta, vole. Tady seš. Však to jsi byl ty, vole, co dobu. Ne, já jsem byl Alice, vole. Má tu mou slipu, vole. A já vlastně. O to nechci, vole, taky zbraně, vole. Můžu to nějak přehodit? Asi ne, co? Če? Něco vyber. A jdeme. Wow. Ta broka, vole, nemá ani náboj. Jdeme, vole. Až jedna, jak se to stává. Nemám, co svoje zbraně. Kurva. Dělej náběh. Piče. Piče, help ze všech stran, kokoti. Jako, já nemám ani lékárničku, vole. Ten bod už použil nebo co, vole. Já nevím. Help, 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 smoker! A jo, čau. Tak je to piče, ten Anto. Já nevím, tady to zumřu, vole. Co se tady stojíš, vole? On mě healuje, to je dobrý, vole. Jo, tady to znám, pičo. Huh.
Musíš mít adrenalin a pak do toho praště, dáš to až na top. Ne, To já tady je za plišák. Nevím, ne. Čum na to! Najdi adrenalin, vole, chci dát top. Najdíme lékárničku. Get adrenalin, o! Oh. A pojď se podívat, vole. Pojď sem, dám to na top, vole. Kaž. Wow. Je na to achievement? Myslím, že je. Jo, určitě na to je achievement, protože já jsem si to, já bych to jinak nevěděl, já jsem totiž hledal do piče na netu. Já jsem si dělal úplně useless achievementy tady v té hře, bo. Tak samo jako když jsem tam vystřelil toho plišáka, no toho gnoma, ten trpaslík piče. A pak jsem musel donést na konec hry. Do toho vrtulníku. Sakera. Tank! Piče. Čo? Ah, shit, víš, že praštil. Zombie, vole, blokuje cestu. Oh my god, zase mě praštil. Piče. Že po něm. Mě vám zabil. Kde? Co se tady piče sliduješ po zemi, vole? Kulha. Měr nad záp. Tady vždycky byla vička v těch průchodech, vole, si pamatuju. Lékarnička. A druhá, vemi. Molotov. Máš tady snipu, vole. Jestli tam flákaš zase. Kde? Tady, pojď sem, tam ne. Tady máš snipu. A tady je lékarnička. To děvka mi vzala. Máš tady stan, máš tu katanu. Už mi zase mluví, to je divný, vole, jsi to nezapínal totiž nějak. Abyste mluvili. Joky. Oh my god, tohle to bude ten napiču část, vole. Tohle to pane je znesnáším, jak se tady probíhá. Kurva. Help, help, dělej, vole.